Ahoj, vítám vás u dalšího videa z diferenciálních rovnic a slovních úloh, které tyto rovnice řeší. A po minulém videu, kde jsme řešili radioaktivní rozpad, se dneska podíváme na úlohu čistě matematickou. Máme tady malou zemi, která má v oběhu bankovky v hodnotě 25 miliard. Ty bankovky už jsou staré a padlo rozhodnutí tyhle ty bankovky nahradit novými. Ten mechanismus náhrady bude fungovat tak, že banky, když se do nich dostanou staré bankovky, je okamžitě nahradí novými a vrátí je do oběhu. Takovýchhle bankovek denně bankami proteče v hodnotě za 100 milionů. Otázka zní, pokud to takhle banky budou dělat, jak dlouho bude trvat, než bankovky v oběhu budou z 85% nové. Prvně bych měl vysvětlit, proč tato úloha nejde vyřešit tak jednoduše, jak se na první pohled může zdát. A to tím způsobem, že si řeknu, no tak 25 miliard a 85% z toho je nějakých 21,25 miliard. No a když tuto částku vydělím 100 miliony za den, tak bych měl zjistit počet dnů, jakou ta náhrada bude trvat. Problém je v tom, že to takhle nefunguje. Ukážeme si to na příkladu prvních dvou dnů. První den do bank přijde 100 milionů starých bankovek a ty okamžitě se změní na nové. Jo, takže naraz mám 100 milionů nových a ty jdou zpátky do oběhu. Jenže druhý den už v celé ekonomice je 24 miliard a 900 milionů starých bankovek a 100 milionů nových. No a z tohohle mixu, to je vlastně kouzlo té poslední věty, tady už v té ekonomice je mix těch starých a nových, já vezmu 100 milionů. Takže těch 100 milionů, co jde dneska, tedy druhý den do banky, už není čistě starých bankovek, ale je tam i určitá část těch nových. Takže výměna proběhne jenom na části těch 100 milionů. A každý den, dál a dál, vlastně těch nových bude více, starých méně, a tím pádem i těch starých bude nahrazováno méně. No a v tu chvíli do hry přicházejí diferenciální rovnice, protože jinak to vyřešit nejde. Diferenciální rovnice mají šanci uspět proto, že tady je vlastně kontinuální změna. Tady se v čase stále mění v těch bankách množství starých bankovek za nové. Označíme si y, které bude proměnné v čase, jako množství nových bankovek. Protože diferenciální rovnice jsou o vyjádření nějaké změny, tak si zkusme vyjádřit tu změnu, která každý den nastane v těch bankách. Tam vždycky nějaký počet starých bankovek přijde, ty zmizí a objeví se stejný počet nových bankovek, které jdou do oběhu. Takže změna toho množství nových bankovek je dána tím, kolik vlastně tam přijde starých. Abychom tady neměli čísla s obřím množstvím nul, tak to budeme počítat v 10 milionech. Jo, tady víme, že do banky přijde takovéhle množství peněz, pokud se totiž bavíme v 10 milionech, tak těch 10 milionů bude 10, jo, prostě 100 milionů do banky přijde. Ale pouze určitá část z tohohle množství peněz jsou ty bankovky, které se budou měnit. Staré za nové. Otázka je, kolik to je. Já potřebuju mít tady vlastně nějaký zlomek toho, kolik těch starých bankovek přichází do té banky. Přičemž ta poslední věta mi říká, že vlastně já předpokládám ten podíl bankovek stejný jako v celé té zemi. To znamená, že to je vlastně 1 minus y lomeno 2500. Tak, odkud jsem to vytáhl? To y je množství nových bankovek, které je v celé té zemi. Těch 2500, to je vlastně těch 25 miliard. Tady je to 2500, protože když to celé počítáme v 10 milionech, tak 10 milionů krát 2500, to mi dá těch 25 miliard.
No a tento fialový zlomek mi říká, jaký je podíl těch nových bankovek v oběhu. Kdyby těch nových bankovek bylo 12,5 miliardy, tak tady budu mít vlastně 0,5. No a když udělám dopočet do jedničky, tak tím pádem celá tato závorka je naopak vyjádření podílu těch starých bankovek v té zemi. Tím pádem, když toto je podíl starých bankovek v oběhu, no tak když to vynásobím tím množstvím peněz, které přijdou do banky, tak vím, kolik starých bankovek mi do banky v tom daném dni přichází. Aby se nám to lépe počítalo, tak roznásobím tu závorku a budu mít dy lomeno dt se rovná 10 minus y lomeno 250. No a tím pádem už mám diferenciální rovnici, která mi popisuje to, co se v těch bankách děje a můžu ji začít řešit. Tak, já potřebuju pokud možno nějak separovat ty proměnné. Takže já bych vlastně celou rovnici mohl vydělit tou pravou stranou a naopak vynásobit dt. Tady ta separace proměnných není až tak úplně zjevná jako v minulém videu, ale furt to ještě jde. No, a teďka chci integrovat. Abych tu levou stranu mohl zintegrovat, tak použiju vzorec, který známe z integrálu. Pokud integrujeme zlomek, kdy v čitateli je derivace toho, co ve jmenovateli, tak mi vyjde logaritmus absolutní hodnoty toho, co je ve jmenovateli. Co dostanu, když zderivuju ten jmenovatel? No, tam bych měl dostat minus 1 lomeno 250. To v čitateli ale nemám, ale my víme, že tady můžu provádět jistou úpravu. A to tu, že já si do toho čitatele tu 1,250 zápornou dodám, ale zároveň, abych tady nevymýšlel něco, co tu není, tak to musím kompenzovat, a to tím, že ten zlomek vlastně vynásobím minus 250. Tím pádem jako by se nic nestalo, furt je tu po vynásobení jednička, ale pro můj integrál už se z toho stalo dost. Pojďme řešit dále. Teď už vím, že výsledek toho integrálu na levé straně rovnice je minus 250 krát logaritmus absolutní hodnoty 10 minus y lomeno 250. A na pravé straně rovnice budeme mít t plus c. Osamostatním logaritmus, tím, že vlastně vydělím celou tu rovnici minus 250, to bych ještě mohl udělat v tomhle kroku. Takže tady budeme mít t lomeno minus 250, ale do toho cčka už to netahám, protože c lomeno minus 250 bude zase nějaká jiná konstanta obecná, takže to nemá moc pointu. Když si budu chtít vyjádřit y, tak máme tady logaritmus a toho se zbavujeme tak, že obě dvě strany rovnice dáme do exponentu Eulerova čísla. Tím pádem na levé straně budu mít 10 minus y lomeno 250 a to se rovná e na minus t lomeno 250 plus c, ale víme, že to cčko můžeme stáhnout tady dolů. Pokud si říkáte, co ta absolutní hodnota, tak ta tady nehraje roli, protože to y se může pohybovat mezi 0 a 2500, což je těch 25 miliard, a tím pádem tady nikdy stejně záporné číslo nevznikne. Tím pádem absolutní hodnotu nemusím řešit. Poslední úprava k vyjádření y. Přehodím desítku na opačnou stranu, vynásobím minus 250 a dostanu, že y se rovná 250 krát 10 minus c krát e na minus t lomeno 250 a to je všechno. Máme tedy obecné řešení našeho problému, akorát ta konstanta nás tam ještě trochu štve, nemáme partikulární řešení a to
se získá použitím nějaké počáteční podmínky. Co my tady můžeme použít? My víme, že na začátku tam bylo nulové množství nových bankovek, což můžeme použít, protože to nám vlastně říká, že y v čase t rovná se 0 bylo nulové. Výborně. Tím pádem za y do toho obecného řešení dosadím 0 a za čas taky 0. No a protože e na nultou to je 1, tak kdy tahle ta rovnice bude 0? Ta 250 to je prostě číslo, které můžu vydělit z celé rovnice, to mi tam tu nulu nevytvoří, ale tu nulu dostanu v této závorce tehdy, pokud tenhle ten člen bude 10, což nastane pouze tehdy, když Cčko bude 10. Tím pádem už máme partikulární řešení našeho problému. 250 krát 10 minus 10 e na minus t lomeno 250. A můžu si odpovědět na tu otázku, která byla položena úplně na začátku. Tedy za jak dlouho budou bankovky v celé zemi tvořeny z 85% novými bankovkami? Já už jsem někde na začátku počítal, že 85% z těch 25 miliard, že je 21,25 miliard. No a protože pracujeme v 10 milionech a 10 milionů je stokrát menší než miliarda, tak za to y bych měl vlastně dosadit 2125, jo? Číslo stokrát větší. Druhou stranu rovnice můžu roznásobit. Co můžu udělat teďka? No, teďka můžu celou rovnici vydělit 2500. Tady mi vznikne něco takového. Shodou okolností, když toto dělení provedu, tak dostanu těch 0,85, což je těch 85%. No a teďka už pouze popřehazuju z jedné strany rovnice na druhou a vyjde mi, že e na minus t lomeno 250 se rovná 0,15. Teďka zlogaritmuju obě dvě strany rovnice a dostanu, že minus t lomeno 250 se rovná logaritmus 0,15 a tím pádem ten čas se rovná minus 250 krát logaritmus 0,215. Po dosazení nám vyjde číslo 474,3. No a protože naše jednotka byla den, jo, to vyjádření té změny bylo vlastně v jednom dni, tak tohleto číslo odpovídá 474,3 dnům. Když se podíváme na graf toho partikulárního řešení, protože my jsme tady přišli na nějakou funkci, tak proč bych si ji nemohl zobrazit, tak tady vidíme to, že v čase t rovná se 0, to množství těch bankovek bylo nulové. To, že ta funkce potom pokračuje někam sem, to je sice z matematického hlediska pravda, ale nás to nezajímá. A tady ze začátku hodně rychle rostlo množství těch nových bankovek, přičemž ale ten růst se začal zpomalovat. Protože to množství těch starých bankovek přicházejících do bank se stále snižovalo. Takže k těm 25 miliardám už se to potom přibližuje tak pomaličku a limitně někde v nekonečnu se ty bankovky vymění všechny. Takže máme za sebou úlohu z bankovního prostředí. Víme, že stejně jako u jiných úloh na diferenciální rovnice, to největší gro bylo vůbec popsat tu změnu, která se tam děje. Ve chvíli, kdy tu rovnici sepíšu, už to je jenom o matematickém dořešení. Tyhle ty úlohy na diferenciální rovnice mě celkem dost baví, to se musím přiznat, takže minimálně ještě jedno video natočím.
Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit na slyšenou. Díky za sledování tohoto videa. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ matiku a fyziku prosvědčit ještě více, tak na webu onlineschool.cz najdeš všechna videa pohromadě spolu s řešenými příklady a studijními texty. Měj se.